Nabijeme vás energií. Nové Mitsubishi Eclipse Cross s mistrovskou technologií a pohonem 4x4. Mitsubishi Plug-in Hybrid. Ahoj, vítejte na fdrive.cz u nového seriálu o hybridních pohonech. Označení hybridní pohon je velmi obecné, protože zahrnuje vše od mild hybridů, tedy spíše spalovacího pohonu se silnějším startérem a vylepšeným stop-start systémem, přes plně hybridní vozy až po plug-in hybridy s možností externího nabíjení. Rozhodně tedy lze říci, že není hybrid jako hybrid a cílem tohoto seriálu je, abychom vám pomohli se v tom zorientovat. Ale než budeme probírat konkrétní technické řešení u různých aut, začneme obecněji. V prvním díle se podíváme na to, proč se vlastně hybridní systémy používají a co přináší. Nejdříve trocha pojmů. Hybridní pohonné systémy pracují se dvěma nebo více zdroji práce současně, přičemž jejich inteligentně řízenou kooperací vznikají výhody, zejména pak vyšší efektivita. Každý ze zdrojů musí mít vlastní oddělený zásobník energie, ať už ve formě palivové nádrže, akumulátoru či třeba zásobníku stlačeného vzduchu. V automobilovém průmyslu se nejvíce rozšířily hybridy kombinující elektrický a spalovací motor. Uplatnění zejména v motorsportu ale našel i klasický mechanický setrvačník a probíhaly i experimenty se stlačeným vzduchem. V minulosti se zkoušely i jiné různé kombinace, jim se ale budeme věnovat později v samostatném dílu. Myšlenka hybridního pohonu je jednoduchá. Automobil s tradičním pohonem, zpravidla spalovacím motorem, mění při zpomalování cenou kinetickou energii na teplo prostřednictvím třecích brzd a tím ji maří. Efektivnější by tedy bylo ji uložit na pozdější použití. A tento úkol má hybridní systém. Většinou jde o elektromotor, schopný vyvíjet sílu a roztáčet kola, ať už samostatně či ve spolupráci se spalovacím motorem. To se liší podle toho, o které z jich zmíněných řešení se jedná. Elektromotor se při zpomalování nejdříve pokouší maximum mechanické energie přeměnit zpět na elektrickou a teprve poté, co využije maximum této energie, samočinně a co nejplynuleji aktivuje klasické mechanické brzdy. Výsledek je tedy jasný. Část kinetické energie, která by se jinak zmařila, je přeměněna znovu na použitelnou elektrickou energii a ta se mění prostřednictvím pohonu zpět na mechanickou práci. Tímto způsobem lze ušetřit pětinu až čtvrtinu pohonných hmot a v případě dostatečně velké baterie úplně hybridních vozů absolvovat celé úseky ryze na elektrický pohon, případně si užívat plynulejší zrychlení podpořená elektromotorem. V optimálních podmínkách se spalovací motor v hybridním režimu ve městě probouzí k životu sotva v 50% času. Hybridy jsou konstruované tak, aby zatáčely, brzdily, chladily a používaly všechna komfortní i bezpečnostní zařízení i se zhasnutým spalovacím motorem. Kolik energie se při brzdění využije, závisí na konstrukci hybridního systému. Obecně u zmíněných mild hybridů je to nejméně a zároveň nejsou schopné pohonu pouze elektromotorem při vypnutém spalovacím motoru. Dostatečně silný elektromotor také dokáže doplnit při pružných akceleracích chybějící newtonmetry a nejen ušetřit spalovacímu motoru námahu v režimech, v nichž je nejméně efektivní, ale také dosáhnout dobré dynamiky i s relativně slabou spalovací jednotkou. Pokud je hybrid spojen s bezestupňovou převodovkou, případně jde o sériový nebo sériově paralelní hybrid s možností jízdy bez mechanické vazby mezi koli a spalovacím motorem, může být spalovací motor nastavený tak, aby pracoval s trvale otevřenou škrtící klapkou a eliminoval čerpací ztráty, případně rovnou v tzv. Atkinsově cyklu s opožděným uzavřením sacích ventilů, omezujícím kompresní odpor. Obojí vede k hospodárnějšímu běhu motoru. Samostatnou kapitolou jsou tzv. Plug-in hybridy, tedy nejvyšší stupeň. Ty umožňují ujet celé desítky kilometrů bez lokálních emisí a bez jediného naskočení motoru. Stačí přes noc nabít a dojedete do práce či na nákup čistě elektricky. A díky výrazně silnějšímu elektromotoru než u běžného hybridu se přitom ani nemusíte příliš omezovat v dynamice. Plug-in hybridy také mají ve většině případů nárok na nejrůznější daňové i jiné úlevy. Podnikatelská auta jsou například v Česku aktuálně osvobozena od silniční daně a navíc můžete získat speciální poznávací značky začínající znaky EL, díky nimž momentálně nemusíte platit dálniční poplatky ani parkování ve vyhrazených zónách nejen v Praze, ale už i dalších krajských městech. To byl tedy úvod k hybridním systémům. Zkrátka nejde jen o využití rekuperace, na tu se to omezuje u mild hybridů.
ale plnohodnotné hybridy a plug-in hybridy přináší i výrazné zvýšení efektivity tím, že často dokáží držet spalovací motor v pásmu nejvyšší účinnosti, takže se z účinnosti 15 až 20% dostávají až na dvojnásobek. I mezi nimi jsou ale velké rozdíly v konstrukci a výhodách. Na to se zaměřme v dalších dílech. Pokud tedy náš kanál zatím nesledujete, přihlašte si prosím odběr, ať vám neuniknou další zajímavá videa.